Ahoj, tady Korejmach. Dnes pro vás mám díl takový uvolněnější o různých tarotových sadách, které já mám ráda, se kterými jsem pracovala, které jsem se oblíbila, které bych třeba ještě chtěla a které si myslím, že patří mezi takové určité základní tarotové sady. Takže úplně první tarotovou sadou, tarotovým balíčkem, který já jsem měla a začala používat a začala jsem s tarotem právě s tímto balíčkem, je Crowleyho Tootooth Tarot. A tenhle tarot je hodně magický, je úžasný tím, že u něj máte vždy napsáno, o jakou kartu se jedná. Tady máte napsáno Eso holí a tady třeba už máte napsáno žal. Je úžasné pro začátek, rozkoš, že při takto abstraktních, symbolických vyobrazeních se můžete odpíchnout i od názvu karty. Takže tento tarot byl pro mě docela fajn, bylo pro mě moc zajímavé s ním pracovat. Tady je třeba jedna karta z Velké arkány. A myslím si, že bych ho určitě i doporučila. Ale nedoporučila bych ho začátečníkům. Myslím si, že začínat s tarotem na Crowleyho tarotu, který není úplně, řekněme, tradiční a jednoduchý, tak nemusí být úplně to ono. Takže toto je Crowleyho tarot, můj velice oblíbený tarot, úžasný tarot, který mám na žebříčku svých nejoblíbenějších tarotů opravdu, opravdu vysoko mezi první trojkou a který byl mým prvním, který jsem používala. Takže ten vám můžu doporučit, pokud už máte s tarotem nějaké zkušenosti. A další tarot, který jsem používala, který tady u sebe bohužel teďko nemám, ale pokusím se vám dát pár fotek do videa, tak je tarot Magie druidů. A to je tarot, na kterém jsem opravdu se naučila takovou tu základní Rider-Waitovskou symboliku a který mi byl velice příjemný, který si myslím, že je opravdu jeden z nejlepších a z nejoblíbenějších tarotů. Spousta mých žáků a klientů jej taky používá a mají s ním úžasné zkušenosti a já z něj taky opravdu moc ráda vykládám. Jediná maličkost, jediné mínus na něm je, že karty jsou opravdu velkého formátu, takže pro ženskou ruku nemusí být úplně snadné namíchání. Každopádně ten bych mohla opravdu doporučit. Je vlastně vytvořen dvojicí Filipem a Stephanie Cargom a je k němu úžasná kniha, ve které jsem se toho hodně, hodně moc naučila o tarotu a ve které jsem našla spoustu zajímavých výkladů práce s dvorními arkánami nebo s dvorními kartami, s dvorními kartami malé arkány. A jednoduše ten jsem si opravdu hodně oblíbila a hodně ráda s ním opakovaně pracuji. Třetí tarot, který vám chci představit mezi mými nejoblíbenějšími taroty, se kterými se mi úplně nejlépe pracovalo a nejlépe pracuje, je můj současný nejvíce používaný balíček, což je Scapini tarot. A Scapini tarot je inspirovaný takovým stylem Itálie 14. a 15. století. A je opravdu úžasný, má takhle zlaté pozadí právě na kartách Velké arkány a také u karet dvorních. A má svoje osobní kouzlo hodně, hodně, hodně silné. A ráda s ním pracuji, jelikož opravdu úžasně ke mně promlouvá a vlastně jsem pomocí jej vytvořila svůj vlastní systém Grand Tableau, který si u mě můžete objednat a který je vlastně mým takovým vynálezem tarotovým, speciálním způsobem, jak karty číst. A
tento tarot tedy pro mě je opravdu obrovskou inspirací. Došla jsem k němu tak, že jsem se snažila najít tarot, který by byl podobný tarotům, které byly používané v takovém seriálu Witches of East End, si myslím, že se to jmenovalo, což byl magický seriál, který zrušili po dvou sériích, jelikož to bylo opravdu takové trošku mimo, nebo nevím, jak to říct, seriál to byl super, ale asi ne úplně pro každého diváka. Takže díky tomuto seriálu jsem začala pátrat po kartách, po sadě, která by mohla být podobná kartám, které byly tam použity. A narazila jsem na tento tarot a zjistila jsem, že se moc v Čechách nepoužívá. A objednala jsem si ho tedy ze zahraničí a začala jsem s ním pracovat a hodně, hodně moc mi vyhovuje. Takže to jsou tři taroty, které jsou moje osobně nejoblíbenější. A řekla bych vám asi ještě o tarotových sadách, které si myslím, že by každý, kdo začíná třeba sbírat taroty nebo pracovat s taroty a chce opravdu jakoby si prohloubit znalosti z více různých pohledů, tak jsou tady tarotové sady, které si myslím, že stojí za to si prohlédnout nebo případně i pořídit. Jednou z nich je právě Crowleyho tarot. Další z nich je Rider-Waite, což je vlastně jeden z nejrozšířenějších a nejtradičnějších tarotů. A je to takový balíček, který můžete vidět také v různých seriálech, kde vědmy věští v různých třeba cirkusech a karnevalech a podobně. A je to balíček, který má obrovskou sílu, ale z mého úhlu pohledu pro mě je příliš strohý nebo jasně daný. A můžete se podívat na obrázky, které snad tady dávám kolem sebe do videa. A tento tarot já také mám, jelikož je to vlastně základní tarot, na kterém jsou poté vyvinuty všechny možné různé další taroty, jako je třeba právě tarot magie druidů. Skapíny tarot má prohozené některé karty, takže ten se řídí trošku něčím jiným. Každopádně třeba i Shadowscapes tarot, který bych si jednou chtěla pořídit, a taroty od Lou Scarabeo, tak jsou dost často právě založené na té Rider-Waiteovské symbolice a tématice. A dalším tarotem, který si myslím, že stojí opravdu za to si prohlédnout, je Osho tarot, který má dost jiné pojetí, trošku jiné pojetí barev, trošku jiné pojetí velké arkány, je tam jiný počet karet, ale myslím si, že stojí určitě za to. Já jsem ho nikdy nevlastnila, ale několikrát jsem s ním měla tu možnost pracovat a vždycky byl dost takovým svěžím vánkem, dost takovým novým úhlem pohledu pro mě, takže ten si myslím, že určitě také stojí za to shlédnout. A pak jsou tady další dva tradičnější taroty, které si myslím, že je dobré znát z hlediska historie tarotu, a to je Marseillský tarot, který bych si jednou chtěla také pořídit, už se dostávám k těm tarotům, které bych jednou chtěla mít, a tarot Visconti Sforza. A já jsem si myslela, že Marseille se dá sehnat, občas ho seženete i třeba v levných knihách. A ten je zajímavý tím, že pouze velká arkána jsou vyobrazená jako postavy. A zbytek, malá arkána, jsou jednoduše jenom takové jakoby hrací karty. A myslela jsem si, že Visconti Sforza, že se nedá vůbec sehnat, ale viděla jsem ho tady v Korku, takže určitě existuje a dá se pořídit. Takže ty bych chtěla si jednou získat. A další tarot, který bych si přála a který snad jednou, až se někde usadím a budu moc mít u sebe všechny svoje knihy a svoje taroty, tak si přidám do sbírky, je Shadowscape tarot od Stefanie Puymon-Lo. A to je úžasná sada, určitě stojí za shlédnutí. A já jsem s ním pracovala několika způsoby. Nikdy jsem nevlastnila onen balíček, ale v jedné ze svých starších knih stínů, respektive zápisníků, na kterých jsem já nakonec založila svoji pořádnou knihu stínů, tak jsem si jednotlivé kapitoly
vlastně separovala nebo oddělovala právě obrázky z Velké arkány Shadowscape Tarotu. A jednoduše jsem je měla vytištěné ve velkém formátu a vždycky jsem na úvodní stránku kapitoly vlepila kartu Velké arkány a měla jsem takto 22 kapitol právě v této knize. Takže to bylo moc zajímavé, docela jsem se je mohla prostudovat do detailu v tu chvíli. A poté jsem s nimi pracovala jakožto s jediným tarotem, se kterým jsem to prozatím zkoušela. Pracovala jsem s nimi jako s aplikací do mobilu. A byla jsem s nimi hodně spokojená, docela dost odrážely, i když aplikace do mobilu už je určitý algoritmus, už to není tolik jakoby zásah, řekněme, z vesmíru, nebo od někud z vašeho podvědomí, nebo od planety Země, odkudkoliv si přejete, tak i tak mi dost odrážel a ukazoval, co se bude jako denní karta, co se bude dít, nebo reflektoval věci, které probíhaly, obzvlášť pokud šlo o dny, které byly něčím dosti zajímavé, tak dost jasně odrážel, co se dělo. Třeba když jsem letěla do Irska, tak ten den mi padla karta věž. Takže já jsem samozřejmě byla šílená, že spadne letadlo, ale byla to spíš ta věž padající tý opravdu drsný změny. Toho opravdu přehození výhybky úplně jinám a jenom odletěla jsem v podstatě jenom se svými základy. Takže s Kapíny Tarot s tím mám dobrou zkušenost a i právě s tou aplikací, která třeba nabízela i velice zajímavé výklady, které jsem si zkoušela, tak se mi líbilo pracovat. A další tarot, který bych si ráda pořídila, je tarot Dark Grimoire, což je tarot, který je založený na knihách Lovecrafta, na Cthulhu mýtu. A i když já nejsem plně obeznámená s touto literaturou, jelikož se bojím hororů, tak tento tarot mi opravdu zajímavě hraje skrz ty myšlenky šílenství do noty a vzbuzuje mi velice zajímavé myšlenky a pojetí jednotlivých karet a měl ho jeden můj kamarád, takže jsem měla možnost si jim projít kartu po kartě a to je tarot, který pro mě je velice zajímavý a myslím si, že i pro lidi, kteří třeba právě rádi čtou H.P. Lovecrafta a nebo jsou tak nějak trošku na té temnější straně, tak by určitě mohl být také zajímavý. A poslední tarot, který si velice přeji, je Dame Darcy Mermaid, což je tarot, který je úžasným způsobem namalovaný, nakreslený a namalovan. A je takový, jakoby není tak strukturalizovaný, věci jsou v něm, jiné věci jsou v popředí, v pozadí, než na takových běžných kartách, kde máte jednoduše obrázek a nahoře třeba číslo a dole třeba význam. Je to opravdu takové jakoby promíchané, pojaté trošku oldschoolově a narazila jsem na něj díky Kellyanne Maddox, viděla jsem ho v jejím videu. Takže to je další tarot, který je pro mě velice zajímavý, který je spojen hodně s vodní magií, takže mě taky hraje tímto libě příjemně do noty a taky by mě zajímal. Takže doufám, že jste si užili všechny moje doporučení, myšlenky k různým tarotům, co bych třeba doporučila na začátek, nebo spíš nedoporučila, na co bych se podívala jako zajímavé tarotové sady a co vlastně třeba já bych ještě jednou chtěla do svojí tarotové sady doplnit. A doufám, že se vám líbily i obrázky, které jsem ulovila různě po internetu, abych vám mohla předvést detaily tedy z různých těch tarotových sad, o kterých jsem mluvila. Budu se těšit příště.